Michal, vítám vás u 192. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste poznali z názvu, tak nejprve se tady vyřešíme nějaký resty a potom se budeme podívat, jak jsem dokončil most u hradu, čiž budeme moct prohlásit ten projekt stavby hradu za hotový nebo ukončený. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 10. května, teďka je 7:30 večer, nebo na večer. Tak, stopky běží a jo, tady vidíte, že dneska před natáčením jsem tady asi teďka byl asi nevím 2 nebo 3 hodinky a dělal jsem tady most. No, takže ten je dodělaný, takže to vám půjdu ukázat, že tu cedulku můžu zničit. Tak jo, takže waypoints, portnu se tam. Jo. A vidíte, že jsem trošku pokročil, ještě nejsem jistý, možná tady to už jste viděli, jako tu cestu udělanou a tada. Takhle ten mostík vypadá. A jako, tady jsou prostě stone brickový pilíře, cobblestone. No a tamhle toto jsou otočený, myslím, že to jsou dropry. Prostě otočený, aby ta díra byla jakoby směrem dolů toho cobblestonu. Cobblestonový stoupek, plot, neopracovaný dřevo a smrkový schody. Pustali jsem ještě takhle na začátku a tam i na konci jsou. Udělat takovýhle sloupky, no. Tady to jste vlastně viděli z minulého dílu, tady takhle pod ty sliby s těma stone brickama, vlastně tady to je ze dneška udělaný. Teďka před natáčením jsem to tady dělal, takže takhle to vypadá. Máme takhle hezky až k portálu, nebo až k hradu, čili já tímto prohlašuji projekt hrát za hotový, ukončený. Já doufám, že se vám to líbí, chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za ohlasy k minulému 191. dílu, který má v aktuální době nějakých 117 zhlédnutí a 10 lajků a asi jenom 2 dislajky, což takovou podporu jsem už videa neměl hodně dlouho, takže za to bych chtěl strašně moc poděkovat. Tak jo, no čili já mažu waypoint hrad. Tady to už nebudeme pravděpodobně jen tak potřebovat, když tak máme cestu přes nether, tak portneme se domů. A přepíšu si ty souřadnice, co tam mám napsaný a potom se na ně portnu, protože to jsou souřadnice, protože od minulého dílu byl jeden stream, byli jsme na průzkumu a přišel jsem tam nějaký lesnice, takže do těch bych se chtěl ještě teďka podívat. Když jsme šli s minimapou, stejně jsem mi přišel, takže já se přepíšu, že to je -19, 118, 77, -8, 026. Jsou první, druhý jsou -18665 100 a -10276 a poslední jsou -19378 100 -17276. Tak výborně, odkopneme cedulky, jo, 2 rychlost, tak měli jsme všechny, jo, 4 a můžeme se portnout na ty první, ne? Takže pomítko tp goro na -19118 77 a -8026 a plus minus. Jo, jsme tu. Je to první vesnice, kterou jsme přešli, můžeme se pát na minimapu. Vidíte, že je takoby. Já už myslím, že tam je další. Tady vidíte, kolima jsme šli a vidíte, že byla taková jakoby trošku strana, takže to je ona, je tu kovárna, takže tam se budeme určitě mrknout. Uvidíme, co tu mají. O, želízko, berem. A tohle si taky vezmeme, to na dnešní díl budeme potřebovat. 6 z nich nestačí, potřeba bych ještě jednu takhle kovárnu. No, uvidíme, jestli vede kde další. Skrýnoval jsem si to, no už taky mám na minimapě ty souřadnice. Další je 18665 100 a -10276. Dobré, tak jsme v Tajze. Tady je tajka vesnice, zase s kovárnou, doufám, že tam bude obsidian, teďka na dnešní díl se mi bude hodit. To se teďka rozvíjíte, co budeme dělat. Jo. Vidíte, zase je takhle trošku stranou. Tady jsem, že byla, kde byla ta pouštní, ta je tady.
Takže to je tady takhle, se tam jdeme mrknout. Celkem větší vesnice je tady to. Tak jo. Ať to máme všechno, už já nemusím na to myslet. Je tady ještě nějaký takový rosty jsou. A no, škoda. No to je jedno. Aspoň to železo. Co prodáváš? A to co ještě s těma mapama, výborně. Já vás možná vezmu na své brnko, kdybych náhodou někde padal z trošku větší vejšky. Tak jo, můžeme se jí podívat do poslední, ta je kousíček odsaď jenom. Tady to je 9, 3, 7, 8. Zase 100 a minus 17, 2, 7, 6. Jo, teďka přesně jsem jistý. Jo, tam je přímo přede mnou podle minimapy, OK. Koukám, že se vám pomaličku možná blíží noc. A to stihneme ještě tady to doprojít, takže ho. Dělal jsem si tam screen, jo, dělal. Šup, F2, zase mám kovárnu. 4 obsidiány, pojď, prosím. A pro zničení mám pomáčku zdrhaj dovnitř, protože se blíží noc. Nice! 12 dokonce, paráda. Tak jo. Ale, torč. Tu jim se vrátím, ať neřeknu, že jsem zlej. Takže jdeme domů. Tohle máme, tohle máme, tohle máme. Chci vám ještě mrknout, tamhle tiž něco vzadu svítí. A vím, jo, je to rovina. Mě hrozně zajímalo, co to tam je. V těch shaderech vidím úplně kulový, čili já je vypnu. Není vidět i přes nás, bylo by to lepší. Jo, to je láva a tady hoří vás. OK, čili bychom našli obsidiana, tak se tady ještě tak bychom si vzali, no. OK. Čili se chceme pánat ty první souřadnice. 1, 2, 3. Ty pouště, ano, protože tady mám, že toto, že jasně, tady to chci vygenerovat, čili to znamená jít za vesnici. Jít za vesnici a tam to chci vygenerovat ještě, že... Kaš? A ten čtvereček malej, ten jeden šank, tam prostě chci načíst ještě. Tak chce už to načet, výborně už se načet, takže... Máme to, ty pičo, tady další vesnice, no tak jdeme ještě tam, no. Fuuu, to je nevýhra chození po poušti, pořád něco nacházíte. A jdeme se namrknout, no. Jsme jenom daleko od domova, 21 000 bloků. Jo, tamhle je. Je tam aspoň něco zajímavého pro mě. Kaš? A ani kovárnu nemá. No, tam pán má akorát udělat screen a fakt jdeme už domů. Já se tady odsaď zase nedostanu. Koňaček, chci vygenerovat jeden čank a vygeneruje si další vesnici. Moc velká není, ale co už. Načtenou ji máme. Tak jo, až jdeme domů. Než se tady zase něco objevím, tak. Tak, jsme doma, vyspíme se. Do sklepu si zajdeme pro věci, které budeme potřebovat na dnešní díl, protože na dnešní díl tady mám na papíře napsané jedny souřadnice. Jak v klasickém tady v tom světě, tak v nedru. Jsou to docela šílené souřadnice, je to docela daleko, proto tam půjdu přes ten nedr. A budou to souřadnice, které povedou do megatajgy. A to bude můj další projekt. Pokud se dostanu do skladu samozřejmě. Ve můj další projekt, takže jste to určitě poznali z názvu, že tam bude něco jako příprava na to nebo něco takového. Jo, tady máme ty cedulky. Takže... Jo, co jsem to chtěl, jo, takže prostě bude to dneska jako příprava, zajdeme se tam udělat cestu přes nether. Nebojte se, nebudeme dělat celý nether metro, budeme tam, jenom tam prostě postavíme zase nějakou cestu. Bych tady ještě docela rád vzal torče, pokud tady nejsou. Nejsou, došli.
Aha, jo, už došli, no tak si vyrobíme torče. Co mohu zůstat nahoře, sakryš. Perla zbytečně, no to je jedno. Tak jo, vezmeme si celkem dost uhlí, protože předpokládám, že budeme potřebovat celkem dost torčí. Protože souřadnice jsou v nedru na X 2503 a Z 2823, oboje jsou kladný. A v klasi... možná to říkáte, že to není zase tak daleko, ale že v klasickém světě po tom přepočtu to je... kolik bude potřeba vlastně toho dřeva? Stah tyček, to je po 4, takže to je 64 děleno 4, máš to nějakých 16 dřeva? Asi si to rovnou vycraftíme. Aha, takže ještě dalších 16 dřeva. Hop, výborně. Jo, ještě jednu věc si potřebuji vzít. Na to bych málo zapomněl, ty krása. Zapalovač. Bez toho by se mi to dělalo celka blbě. Nether portal. A nahoru se ještě potom zajdu pro nějaký šutry a doma se ještě vezmu nějaký perly. A nejdřív ten zapalovač. Který přemýšlím, kde bude a podle mě bude tady, ano. Teď třeba vezmu nahoře nějaký šutry. A doma si vezmu nějaký perly, ty by se mi totiž taky mohly hodit v tom nedru. Čel jsem ty souřadnice, které jsou v tom klasickém světě, nebo jsem to zase nějak zakecal. No a když tak přečtu ještě jedno, že ty souřadnice v klasickém světě jsou X. Oboje jsou samozřejmě kladný. 20028 a Z 22591, co když si porovnáte s těma souřadnicemi, tak je to nějakých 40 000 bloků daleko. Já se na to vezmu celkem na šutěk šutů. Možná takhle, to by možná mohlo stačit. Snad, když tak se nakopuje co nedru. Tak, teď si skočíme pro ty perly, hlavně se vrátíme do toho vstupu tyhle ty sandstony, uvidíme, jestli už to funguje. Ne, tak to asi furt ještě seklý. Jak jsem se portoval. No nic, skočíme si pro ty perly. Tuhle jednu jenom tak vyportu, aby se neřekl, aby mě nepřekážela. No, to letí celkem daleko. A na ten strom. Ani jsem na něj nemířil a trefil jsem se. Tak. Kolik si vezmu těch perl? Tady máme vending knížku, co jsme našli na tom streamu. Myslím, že byla v nějakým chrámu. Jsou prázdný všechny? Jo. No. 400 taky perl mě snad budou stačit. Když ne, tak prostě to bude jako jsi neměl Enderman farmu. Prostě bez perl. Tak jo. Takže můžeme jít do nedru, uvidíme, jak daleko to bude. Jsou řadnice nějak přijde nějaký divný, to mě přijde nějak málo. 16. Krát 8 a těch 500 ještě, no. Asi to bude, no, ale přijde mi to nějak málo. Tak kvůli potřebujeme, X-ko je tam tudy a Z-ko je tam tudy. Takže já bych to udělal tak, že půjdeme tady po tom X-ku, že to je myslím další, tady ta cesta. Tam je dokonce nějaká odbočka. What? Co to je za odbočku tady? To je tady ta cesta. Tady na té cestě už to je víc než dost. Nic, budeme muset potom něco vytvořit. To ještě uvidí, co. Uff, ty krása, tady na té cestě už toho je hodně. A co už. A myslím, že tady to vede do nějakých 800, takže to aspoň něco ušetříme. Mě čeká ještě 2000 teda, no. Myslím, že tady cesta, že jsme tady možná mohli narazit i na ten portál, který jsme dělali, jsme myslím tenkrát šli do toho podvodního chrámu. Je to už taky bylo 2 roky, ty kráso. To jsme tam byli. To je tam vlastně v stejný době jako ten strom. Ten, co je u kravína. Jo, tady to je co, to je stavaná, OK.
No, pak to je nějakých 2000 vlků tam dozadu, takže hodně, hodně daleko, to je potom. No, pomalečku budeme na konci, podle mě, jasně, tam už je ten koncový portál a už ta cesta nevede. Zatím, pak ji přestavím, protože samozřejmě tady k tomu budu chtít tu cestu mít jako akledák lepší. Takže pak ji budu přestavovat, takže tady ten portál už tam na konci moc dlouho nebude, ten se potom přesune do nějaký cesty, pravděpodobně do pravý. A tady koukám, že to je ještě takhle zakončený, no tak to se ještě tak potom předělá, tady to zruším, tady tu budku a bude tady ta cesta takhle pokračovat prostě tamhle dozadu. Já tam teďka jdu. Je nějaká díra zase. Šup, šup. Máme nějaká cesta, ale. Je zajímavé, co dostáváme to za cestu. Takže kam přemýšlím, jo. Matně se vybavu, jak jsem ji stavěl, ale už si nepamatuju, proč jsem ji stavěl. Ale jako vůbec. Dobrý, skočili jsme to, takže teďka jdeme nějakých těch 2000 bloků. Já mám vlastně ty torče, já si můžu značit cestu torčkama. Tak to jdu ještě udělat to, jdu udělat ty torče. Koně, doufám, že tam nebyla žádná další díra. Nedal bych se někam propadl. Dobrý. Tak, když jsme viděli, že jsme byli tady. Hop. Když máme jít nahoru. Víš, pravděpodobně se tam stejně, až tam budeme v tom klasickém světě mít postavený portál, se tam dám zase waypoint. Ať již tak můžeme portovat na waypointy, ale musíme chodit samozřejmě takovou dálku. No spíš já, ať tam musím chodit. Ale tady zase tady ta blbost, máva. No, potřebujeme na 2000. A půl. Je jako celkem daleko. Tady bychom koukali v těch nových biomčancích, protože tady jsou vygenerovaný ty. Máme ty nové bloky. Máme ty. OK, takže já tady pozasílám ten oheň. Co ty torče potom vidět? Nevím, proč sebou tahám vodu. Když tady je stejně jak mrtvý mu zimník. Ale co už, vracet se s ní nebudu. OK, jdeme asi, no my asi nemusíme dovnitř, co? Tak tě určitě musíme kopat. A nemusíme, hop. A nám stoupá i to zetko, já bych šel takhle šikmo lehce. Ale glowstony. Já nemám silk touch, takže to je stejně jedno. No nic, pak ta cesta stejně. V tom nedru bude takhle nejdřív pravděpodobně a potom takhle zatočí doprava. Ji nebudu dělat takhle šikmo, protože to mě přijde jako celá blbost. Já šikmo. Nejenom, že to sežere víc materiálu, tři bloky. To za prvý. Tak jo. Zase teče snad. Dobrý, už tejka. A za druhý. Já čeknou cestu, jsem nikdy neuměl. Sakra. Máme taky něco, to je nějaký kobo. To mě zajímalo zase, za kdy to je. Tamhle to. No nic, mi to stejně tady takhle musí být, takže to je jedno. Ono se tam možná tam několik k tomu dostaneme. Ale tudy to nebude. No nic, viděl bych to tak, že se tady asi trošku prokopeme. Jak je to tam? Kde je tam nějaká zase normální? Normální cesta. Jo, tamhle, to je celkem daleko, takže tady si teďka trošku pokopeme do skály.
To brnko mám, kdyby tady náhodou byla nějaká láva. No. A jsem to z těch doří, co už tady je svině. Ten blok to bohužel spálilo, no to je jedno. To je provizorní cesta, pak si stejně budu dělat jinou. Která povede prostě rovně. I když tady bychom se už teoreticky mohl začít kapat takhle, co? Tady vidím na minimapě. Já mu čekám, až budu mít plný inventář, už to nebudu ani sbírat ty bloky. Tak tady pláceme ještě jednu takhle třeba. To je to úplně jedno. Uhlí máme dost. Je. Yeah. Tohle mě ale jedno není, takže ještě trošku jdeme. Tohle zaděláme. Kde nemáte. Jdeme třeba tady takhle. Tvoro. Dokrát to ani nespálilo, protože jsem tady udělal díru. Že on to nateklo do ty díry. Dobře. Hop. Teďka mám lehký cvaknutí tomu myší. Koňa, my kopeme se už někde. Jo, aby jsme tu. Již na někde, ale to je jedno. Nevím, kde jsem tady byl, že tady jsou tyhle ty šutry. Jestli to někdo víte, tak třeba napište, ale já to fakt nevím. Tady dokonce dělána nějaká cesta nahoru. Tak jsem tady fakt někdy musel jít, ty krása. Jenom si to už nepamatuju. Ježiš, to bude celkem daleko, ty dva a půl. To je zdálo, ale ono to je celkem dálka. Tomu nedru. To musíte přelit za celý blbosti a... Není to nic příjemného, vám řeknu. Nějak se mám zase, to musím takhle zase obejít, ty vole. Samý nepříjemnosti tady jsou. Tady bude další láva, ne nahoře. Tady tak svítí. A další glowstone, OK. Tam je pevnost, koukám. Nether. No. To dáme ještě jednu. Prostě jenom držíte to myšítko. Myšítko, co jsem to zase vypodil za blbost. Ježiši. No nic. Tak víme. Hop. Jo, tady je ta pevnost, tady se do ní dostanu asi za chvilku. Nějaká z těch kodeb té pevnosti. Doufám, že tam na mě bude čekat nějaký překvapení, že vlastně hraju na písku, takže nemělo by. Jo, jsme tu. Ale já jsem nepřišel do pevnosti, já jsem přišel... Já jdu dál. Já jsem nikam ještě nepřišel, ještě jsem nikam nedorazil. Jdeme zase šikmo, jo.
Ne? Dobrý. Dobrý. Je něco vidět aspoň trošku, již jako tady to možná není potřeba to osvětlovat, ale co už. Jdem nahoru, je zbytečný zase kopat tunel, když můžete jít vrchem. Pře. Takže troška pomaličku docházejí ty lidi. To musí jich možná ty 400 kg možná i málo. Tady je možná nějaká cesta hotová už ode mě. Ale to je ta stejná pevnost nebo to je zase nějaká nová? Asi bude ta stejná, co? Tady stavíme most. Je most, jít dolů a pak zase nahoru. Můžete to udělat takhle krátký mostík, hop. Tak. Tak. No, rychlosti to tady prokopneme, sakra. Možná nemůžu tak rychle. Je zajímavé, jestli se mi podařilo zničit, nebo jestli tam je furt za tím blokem. To hnedka zjistíme. Je tam. Teď se mi možná zničil. Nezničil, furt ne. Fuck off. Ne, mé brnění. Jo, tady budu hodiny ještě hořet. Najste se mi zničil. Konečně. Ale chytnout jsem kvůli tomu nemusel. Ježiš, tady je další ty vole. Kud nějaký tady těch láv je. Nevím, že jsme celkem vysoko, tyjo. Jsme ve 103, tyjo. Tady by nemělo být tolik lávy, ne? Ale kvarc. My dneska moc často nepotkali. No to kolik se traduje, že jo, je v nedru. Sakra už zase. Já chci pryč. Přesně. Jo, ty akrát se ničí brnění. Tady moc vůbec se ničí. Já už mám koukám plný inventář, že nezbírám ty bloky. Já jsem si toho všiml brzo, já vím. Tak, teď se mi povedlo zničit, teď jsem si tím jistý. Patnáct, takže X-ko za chvilku budeme mít, pak ještě to Z-ko. To je dalších 2000. A to už potom půjdeme jenom rovně, to už je jednoduchý. Než jsme to mohli takhle kopat, to jde celkem rychle. To kopání takhle, že to máte prokopávat. V podstatě jenom jdu a držím tlačítko. Já pokud se takhle nezaseknu. Jsem tam nějakou torči. A se ho přestávám, asi budu dávat větší do zastupy mezi nima, nebo mě za chvilku dojdou. A ještě jsme se nedostali ani na jednu osu. Cílovou. A, někam jsme se dostali. Kůň, to je dlouhý tunel. Ani nevidím na konec. OK, ale já bych to viděl, takže v něm asi bude pokračovat. A tohle tady nechci. Kůň, někde jsi spadnul. To byl za zvuk.
Něco přišlo nebo co jako? Tak. Teď do rychlosti prokopneme, hop. Je, věc jsem se docela, tam jsem to vlastně zapadl. Šup. Kolika, takhle to je rychle, takhle to prokopávání. Horší jsou, když musíte třeba stavět mosty a tak. No, aspoň ty XPčka z toho kvarcu dostaneme. To je rychlost, co? To je v podstatě instantní. No, tak efficiency 5x diamantový páči, to se pozná. Je! Jako v kůň, jako půl tak rychle, si to ani nevšimnu. Aspoň to spálilo zase nějak ty bloky. A přes ten uhaj nic nevidím, on to mě hrozně štve. Tak, konec, dobré. No je se na to na té minimapě ten tunel. Hrozně vtipný. Trn, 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 trn. A další toči. Další byla, poslední byla tam někde úplně v háji. Na ně není vidět. Kvarc se kope trošku dílo, to mě někam trošku rozhodilo, to moje tempo. Jo, tady jsem dělal díru. Zase. Já někam jsme se dostali, OK, takže ho. Pokračujeme dál. Není času na zbyt. Dneska bych to rád udělal. Ale natočí, no, což je už 32 minut. Ještě jsme se nikam nedostali, no nic, tak tady ten díl bude možná malinko delší. Poslední byl kratší, tak ten bude trošku delší. Jedem dál. Není času na zbyt. Vytečně to možná okecávám. Prostě kopu. Co víc k tomu chcete slyšet. Prostě jedu. Jedu jak Fredka pořád dozadu. Je takhle, aby jsme věděli, takže hop. A hop. Mě koukám nějaký lávový potok vedle mě. No už jsem tady to vypadá hodně pěkně. Jo, tady to je pěkný. Pěkná. F2 a já si myslím, že mám možná miniaturu do videa. Tohleto. Tenhle screen. Spadnout by bylo teďka hodně nepříjemný, to si myslím, že mě to možná i zabralo. I s tím Feather Falling 4, tady ta vejška, kdybych spadl až tam úplně dolů, jak dotýká ta láva. Přece jsme ve stovce, já si myslím, že to bude někde kolem 30, což by mě zabilo. A umřít bych rozhodně nechtěl. Že poctivě držet čip, teďka bych hrozně umřít nechtěl, že ani ještě půlka věcí spadla do té hávy. Což by hodně naštvalo. Tady je fakt pěkný. Tady je pěkný, akorát že velký, takže tady máme ten moc chvilku stavět. Možná se tady nedostaneme do té naší destinace přímo už. Se tady někde nebude v té díře. Kdo ví. Ale je to tady pěkný, no, říkám, to dám asi jako náhleďák, ten screen, co jsem si tam udělal. Na tom začátku. Je to tady krásně, hlavně to tady kam nepokazit, no, jsem to zkazil. Ty krásně si vezu do nějaký lávy. Tak se nejenom že leknu, a asi skočím dolů. Ale budu taky naštvaný. Koukám, že chce možná k jedný blížím. Kaš. Oh, ne, dobrý to minu. Tu minu tady tu za mnou. Teda doufám, že ji minu.
Tak, x-ko ještě nějakých 700 bloků a z-ko ještě 2 tisíce. A to už potom půjdeme říkám, jo, mravně, to už bude jednodušší. A je to přece jenom trošku takový. Ale bude to těsný teda, jako s tou lávou. Kámo? To co je to, ty vodě? To je vypočítaný, co lidi? To je vypočítaný tady to. Když bych to možná mal poslat sloup nahoru a skopnout ji, ale to je jedno. Tak tady rozhodně nechci teďka spadnout. Píčo, to je vysoko. Jako pokud by mě nezabil rovnou pát, tak bych měl šanci, že to přežiju, že bych si mohl dát do inventáře rychlosti perly a vyportovat se ven, že problém je, že by mě asi zabil ten pát přímo už. A by mě asi Featherfalling nestačil tady na tu vejšku, co? No, zkoušet to rozhodně nechci. Kámo, tady to je, ty vole. Adrenalin teďka docela v krvi, ty vojo. Rád bych umřel. Ty nástroje mám ty vole 4 roky, pak bych nerad teďka s nima zahučel takhle blbě. Aspoň něco nad nějakým ostrůvkem, kdybych tam umřel, tak aspoň se to nespálí ty věci. Když spadnu, tak mě to vás tolik vadit nebude, spíš mě bude vadit to, že o ty věci přijdu. To je to, co mě vadí. Jako tady šance na záchranu by asi nebyla. Pičo, tady něco kape. Až tamhle vzadu, to je jedno. Jenom to kape, neteče naštěstí. Ale tak tady vybím jednu věc s jistotou. Tady potom už nikdy nejdu, tam si rovnou potom dáme ten waypoint. Ale jsme tady to už nemuseli nikdy absolvovat. Torčky nějak vidět, již tak mě to je asi jedno nějaký torčky. Teď už jsem tam na tu pevninu, prosím. Tak vlastně, že nejdřív budu mít to x-ko. To už jenom nějakých kolik? 2,5 a tady mám, tady už jenom nějakých 600 bloků to x-ko. A to z-ko, to ještě 1800. Kam ten štěrk tam, jak tam levituje na tom jednom bloku. Myslím, že bych na to, že bych na tom stál a položil torčku, tak se mi to líbit nebude, co se stane. Štěrk spadne do té lávy a já s ním. To nějak rozstavíme v rychlosti, tak teďka kdybych spadl, tak už je mi to relativně jedno, tady je pevnost, ne, to se mi jenom zdálo. Kámo, tam je ty lávopály, ty kráso, jsou fakt drsný. Jako je mi jasný, že v shaderech bych tady asi nic neviděl. Hop. To je mi úplně jasný. A můžeme to potom zkusit ještě udělat jeden screenshot se shaderama, jak bude vypadat na tom začátku toho tunelu. A má to kašlem, kašlem na to asi. Všechny můžeme zkusit na konci tady toho a uvidíme, jak to bude vypadat. Fuh. No ale tady to je ze dneška vygenerovaný už tady ten kus. Tady koukám zase nějaký na čtení článkách, jo. Bude tady někde vidět ta cesta nedr?
Je to nějaká vidět ta nether cesta, ale to hlavní tady vidět asi nebude, co? Ale tady asi moc hluboko. Takže to asi trošku vejš. Kam žádný ten mostík tady není vidět, what? Ani ten most, jo. Ale je koukal nějaká pevnost přede mnou. Tam je nějaká... Prostě je tady celkem dost, jo. Tohle to, co to je? Vadí. Na cestu. Já už nevím, co to je tady ten nether portál, tak jsem krávě na to průzkumu toho netheru. What? Zhruba před rokem. A pak jsem si tam postavil na konci nether portál a šli jsme to zpátky normálním světem, asi pamatuju. Vidíte, je to zhruba rok. Taky to bylo nějak, myslím, konec května 2016. Vlastně ta cesta zpátky přes ten klasický svět je vlastně, jsou vlastně první dva díly, který, bylo to na dva díly, jsou vlastně první dva díly, které byly točeny se shaderama. Tak a ještě jsem se nespoléhal na to, jestli tam něco nakopu, protože teďka by jsem byl docela řiti. Tak jdeme zase shooter. No zase, to je pushter. Ne, ostrov končí, já zase budu někde vysoko, ach jo. Kam ten jeden blok tady? To je hodně dobrý. Kamže ty nové bloky jsou jako celkem častý tady pode mnou. Jakože ty vlastně nebyl nějaký úplně rare. Ty byl vlastně jako docela hojný. To je trošku jak nether quartz. Dřív. No to asi přeháním toho tolik nebylo. Nevím, čeho bych to přirovnal, možná gravel v klasickém světě takhle. Nepám, kolik ho tady je a v jakým je množství. Dáme ty. Dáme ty. Jak na ně mířím tím křížkem, tak ty myslím. Možná gravel v klasickém světě, že bych to mohl přirovnat, nevím. Tak jasně dáme torči, tamhle tady už celkem daleko. Jo, tamhle je ta pevnost přede mnou, OK. Tamhle za chvilku budeme už na konci, to byla hodně velká díra tohleto. Ale X-ko už za chvilku máme, je dobře. To je moc dobře. To je víc než dobře. Tak, kal, tady to přejdeme. Aha, uvidíme, co bude dál. No už maličku vidím tu pevnost. Takže mi se tam nějaký lávopad, on tam jenom díra mezi tím. To by fakt, kdyby ta láva takhle dolů, jsem si říkal, to je drsný. Tak tamhle dojdeme tamhle k tomu. Tam možná, no to exko tam ještě asi nebudeme, na to je moc blízko, ale... Pak už to bude jednoduchý. To tam dostal, že to zase bude kopání zdí a to je rychlý. Doufám, že to je docela široká, zatím to nebude jenom něco úzkýho, malýho. Doufám, že to nebude třeba, že za 10 bloků to bude končit zase. Tady bude docela naštvaný. Jako takhle stavění nad propastí už mám dost. Po těch někde tisíci blocích, které jsem tady udělal. No, možná přeháním 1000 bloků, ale podle mě nějakých... 500-600 už to pro ně má, tady ten most na dílku si myslím.
dostavíme. Ano, koukám, je obteklý lávou, ta chodba, že ta je neprostupná dál. Jo, tam už je konec, nice. Pá, tady máme teda takhle ten kopec nahoru po tom jednom bloku, jak to stoupá. A už mě drží. Už mě drží, už mě bolí prst, jo, z toho držení toho shiftu. Ty odry houba roste na kvarcu. Ty už asi taky rostou úplně všude, co? Nice, jsme tu. Jedem. To se byla celkem daleko. Yes, to je příjemnější tohleto. A můj prst, jo, už to bolelo. Tak, tady to prokopneme. Koukám, že jdeme spíš rychleji po tom Z-ku, než po tom X-ku, ale to nevadí. Ono na obě dvě souřadnice potřebuje, takže... Ano, 40 000 bloků vlastně v reálném světě tady překonáváme. Sakra, jsem nestih, ach jo. A přemýšlím, jak to udělat, asi to budu muset prostě takhle přejít, co? Chodím v lávě, nic to nedělá. Chodím v lávě, v pohodě jsem. Ale brnko asi ne, co? Almat, jo. No hlavně toho moc není už. Tak dohoř, sakra. Uňa, co na tebe furt hoří, ty vole. Tak, dobrý. Už je to dlouho, co má poslední tož, tak. Teď zase ty bloky sbírám a teď už mě vlastně došly. Plus nějaký cobblestone, už jsem tam je vyčerpal. A koukáš, co mě čeká. Já tady další otevřená prostor, ale možná to bude projít tady takhle kolem té pevnosti. Jaký tam je zhruba x? 2, 4, nedá to tam už 2, 5 náhodou? Ale dá, 2, 5, kolik potřebujeme? 0, 3, což bude tady a potom jenom takhle, sakra na to zetko, to možná tady takhle obejdeme, uvidíme co bude tady. To možná obejdeme trošku a pak se vrátíme. Protože totiž co nejvíc, pokud možno už vyhnout lávě. Lávy už jsem si užil dost. Tak tady bude konec. A nevím, proč sbírám ten kvarc. To se ho někde potom zahodím. Spíš ho nechám možná tady v tunelu, nevím. Jo, a jsme tu. To je to vlastně někde úplně dole v řiti. Takže tam hodíme ten kvarc. Čiže zabírá místo, stejně ho nepotřebujeme, nevyužíváme. Tak jo, a já se teďka potřebuji nějak dostat dolů, pokud možno, takže tohle možná zruším. Padla dolů? Ne. Dám ji sem. Rychle dělal, že to je jako tady a trošku to tady rozšíříme. Tak pre. Jsme jako věděli, že to je tady, ten vstup do toho tunelu, již jako říkal, nikdy sem asi už nepůjdeme. Jo, je to tam vidět, dobrý. Že na 2,5 jdeme rovnou. Teď to vezmu trošku rovnějc. Tady je ta pevnost. Půjdeme skoro, to je mi jedno úplně. Shit. Já to úplně věděl, kámo. Ale tak jsem to musel zkusit. Ale tady je blaze spawn. Dáme si nějaký XPčka, pojďte. Hop. XPčka moje. Ale jo, dobrý, já si myslím, že nic nestalo, by to spadlo se mnou, ale jako by to nepříjemné.
Jo, tady zostali ten písek, ty vole. Tak a poslední stack torčí až. Ale 2503 je kde? No přesně na této torce, tak to je vtipný. Najka tudy. Což je... Když bych to možná vzal tam a tudy, dolů a tam a takhle se prokopat. To zní jako plán. A mají další spawner, koupám nahoře, ale pro ten nejdu. Tak těch pár XPček klidně nechám. Je mi jedno. Jop, tudy. Teďka bych poprosil perly. Si trošku ušetří na to brnění. Stalo dobrý záhul na té lávě. Jako tady to, tak tady toho ušetříme. Tak teďka tudy. Nějak se tady tudy prokopat. Víme, že tam máme jít nahoru. A jo, dobrý, je tam torč, dal jsem jí tam, dobré. Dobré, jdeme kopat. Ještě kousek. Co je tohleto? Tak hop, tady to v rychlosti prokopneme, tak tohle by mělo stačit už. Tak jo, dobré. Teďka nějakých ještě 1300 bloků tímhle směrem a máme to. Ale tam postavíme konečně ten portál a bude to. A podíváme se, kde bude naše další základna v Megatize. Ne, zjistím, že jsem si napsal blbě souřadnice a asi mě jebne. Fuh. No jdeme asi zase kopat, co? Co nikdo 20 torčí na nějakých 1000 bloků, no. To je možná mohlo i vyjít. A bude to těsný. Říkala jsem, nějak se setnilo. Počkejte lidi, já jsem to na radar a skočím si rozsvítit, je hrozná tma. Přece jenom už je půl devátý. Už točím 53 minuty, krása. No i zase to bude trošku přes hodinku díl, no. To dá dělat. Však vy nekonečnou sérii máte rádi, tak si myslím, že na to zase tolik vadit nebude. No, za chvilku až nepršte zase. Na začátku zvolenýho, ale bouřky žádný, to je škoda. No nic, tak máme ze dneška nějakých 25 minut, video vyjde teďka o víkendu, takže vy vlastně na to koukáte zítra, což znamená v pátek. Takže vlastně to vyjde o víkendu. Buď to sobotu nebo v neděli to dám, to ještě uvidím. Kam jsme se to asi dostali, ty vole? Ale by to není nějak velký, to přestavíme tamhle a půjdeme tamhle pokračovat dozadu, to je dobrý. To není zase tak velký, to mě nevadí. O, těch pevností tady, 1, 2, 3, 4, takhle blízko sebe, OK. Dobrý, jdeme stavět. To už je jednoduchý, tady to vidíte, už jenom 1000 bloků nám zbývá 1100, no. Jak to jde rychle. Když je to jenom rovně. A, už začíná pršet. První se chci zbavit těch šutrů, těch máme hodně, těch máme vlastně 6 double chestek plných, takže
Těch se chci zbavit, pokud možno co nejvíc. I bych je tady naházet do lávy, to co mě zůstane, tak je mi to jedno. Kam jako štru máme hodně. Možná až moc. No, to je ještě blízko od té poslední torče. Tak, jsme pomaličku za půlkou toho. To je jezera tady. Tady je další pevnost. Ale co to tam je? Jak tam je prostě vypouklý. Od té strany, kámo. To je, z té rovné stěny prostě jenom čučí nějaká blbost. What the fuck? Tak. Hop, pokračujeme dál. Výborně. No, či jsme tady pomaličku. Je to kousek, no, to dáme třeba ještě tak další trči, ať se neřekne. Tak přestavíme tady tu lávu a bude to tady lepší. Já říkám, tady po té cestě už asi nikdy nepůjdu, pak tady si udělám vlastní cestu. Která už bude bezpečná, v pohodě. Hop. A hop, dobré. Kračujeme dál. Mám nějakých 900 bloků a jsme tam lidi. Když mi to představit, tak bůh rád, až to budu mít za sebou. Další most, tak jo. Ale by ten je hodně krátký, tenhle ten. Dobře, za chvilku mi možná vystačí tady těch 30 bloků na to. Vystačí to ty krásy, lebo hodně drsný. Vystačilo to, nice. Někdo by mohl říct, že ne, ale já na to kašu, tady na ten kousíček, ten si klidně doběhnu. Další pevnosti, kolik tady těch pevností je, kámo? No ještě tam nejsem, ještě 800 bloků, to bude někde za tou pevností. Tyjo, tady je láva. To bych se mi nechtělo skákat tady dolů. A jo, to přeskočíme, hop. Došli torče. OK. Tady zahodíme ten jeden sousen, tady to je krásně jako odpadkový koš. A je to. Nepůjde to obejít někudy? Půjde, ne? Máme tudy vzadem, ne? By to mohlo teoreticky jít, ukáž. Jo, to půjde, ale tamhle to přestajíme a takhle to obejdeme tamhle okolo. Pak se ten kousíček vrátíme. Na to X-ko. OK. To zní jako plán. A je to jenom kousek, ale hop. Nice. Lidi, mi to dáme fakt dneska. Teď se zase asi nevejdeme pod hodinu, protože máme natočeno přesně 59 minut, ale co už. A jo, tak se mě popál, no. Jestli ti to udělá radost. Tak, výborně. Teďka tady tudy bych to vzal, jasně tady to je krásně souvislý. Tak jo. No a 2100 teprve, what the fuck, kámo, ještě 700 bloků, bože. A jsme tu, dobré. Jo. Tak rád vyskoč tam, poro.
Dobrý hop. Potřebujeme na 2823. OK. 2-2. Pojď, hochu, pojď, to už dáš. Naskočíme tady dolů. To je jedno z toho, čeho už jste nedošli. 400 jsme tady vyplácali. Tak tady jsou nějaký ghostony. Ne. Jo, zase nějaká... Stve. Nemohlo to být o 1000 bloků dál, sakra. Já to bude nad hlavou, ty vole, ten portál, to si děláte srandu ze mě. Ach jo. No se nic neudělám, co? No, pěkně jsem jako rozpršil. 2-3, to nic neudělám, sakra. Koukám, že jsem ještě uhnul pěkně až toho X-ka, ty vole. O 100 bloků tam potřebuju, takže to už když tak půjdeme přesně na to X, se vrátíme. A pak půjdeme na to Z, těch 500 bloků ještě. Bloky, co mám u sebe, by mě mělo vystačit, tam mám dost podle mě. Vlastně to máme 60, 120, 180, 240, 300, 360, 420, no, 480, dobrý, vlky vystačej, ty červený určitě, a první se budu chtít zbavit šutru, 2550, sakra, někde to je, to tam hodně přešlo, tady jsou ty kostony druhý, dobře, 25 a potřebuji na 2503, 2517, 15, to bude někde tam v tom rohu, 10, 5, 4, 3 tady. Ukaž ta lopata, jak to kope rychle. Jo, pěkně rychle. Tak, potřebujeme ještě 500 bloků. Tímhle směrem. Je to něco nějaká láva? Najistní tu přede mnou, není až tam něco možná. To možná tam bude ten portál, tam na té pevnině. V záruce. To je tak těch 500 bloků mohlo být, ne? Tak, jdeme dál. Tak, nice, dobrý. No tu šipku, jak to tam tvoří ta láva? Ty krásky, je tam ještě jeden blok navíc, tak je to i pravidelný. No, tak tady to projdeme. 2400. Zajíme se ještě těch 47 šutrů, ať já máme z krku. Čím víc šutrů tady necháme, tím líp. Protože o to víc potřebujeme místo aspoň ve skladu. Ty truhle. Tak jo. Nice, tohleto, říkám, tady to dojdeme a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak už jenom 300 bloků a jsme tam, konečně.
A 1823 budeme potřebovat. Ten si říkal, tyjo, 2000 tam, 2000 tam, tyjo, to bude docela rychlovka, tyjo, dělá on to jdu už hodinu. No hodinu to nejdu, že tam byly za začátku ty vesnice. Ty mě docela zdrželi, to si myslím, že bylo tak 15-20 minut možná, ale i tak už to bylo 3/4 hodiny nejmí. Možná jo, něco víc. No tak v tom medru to trvá něco díl než v klasickém světě. V klasickém světě bych tady za tu dobu už možná i nějakých těch 20 000 bloků za sebou měl. Tady? Medru 4. Takovou dobu. Tak. Ale jsme tady u té pevniny. To spíš možná bude až tam ta vzadu někde u toho Sousendu, jak tam teče ta lava, tam si spíš myslím, že to možná někde bude. Budu rád, jako kdyby to vyšlo tam. Kdyby to nemuselo dělat žádnou plošinu nebo platformu, nebo jak to nazvat. Představě jsem stavěl to Nethermetal, ty krásy, to bude hrozně šílený. Mám náhodně dlouho. To ani možná za jeden den nedám, to bude chtít víc dní. Když na to nebudu mít na jeden den náladu to všechno udělat. Myslím, jak se vždycky mordiu s těma slabama. Šílený. Výborně, tady to všechno uděláme a 2600, jo, to bude ještě dál, tyjo, ty kráso. Koukám, že vůbec nemám odhad na vzdálenost. Dva sedm, pomalu. Nejde ve mně v té hoře, podle mě. Tak je ta hora široká. A no, někde tady takhle. Ukáž dva, to se vlastně můžeme mrknout. Dva. Osm je kde? Dva, osm, kolik přesně? 23. Tady, takže ještě tady ten kus musíme jít. Tak uvidíme. Takže hop. Toho sousendu se hnedka rozbavit tam do té lávy. Aspoň k něčemu poslouží ta láva. Dobré. Šup. Kopem. To už bude jednoduchý, tohle to bude rychlovka, už to bude prokopnutý hnedka. Sledujte, jak to jde rychle. No, tak je tady bubne do parapetu, jako kule je. Ty kraso. Okay. Kašlem na to, nebo jdeme zpátky nahoru? Kašlem na to. Víte, je ta blbost tady. Čup. Já myslím, že to je 2,8, hele, nice. 13, potřebujeme na 23. To si děláte srandu. Kde to bude? Bude tam dolů tý lávy za těma blokama, ne? 22, 23, tenhle ten blok, jo. Tohle jsou ty souřadnice, na který potřebuješ, že jo? Hop. Lidi jsme tu, dali jsme to. Ty krás. 1, 2, 3. 3 nebo 4? No dáme 4, obsidiana na to máme. No i když. Kurňa, co jsem dělám, ty vole?
aby nám šel obsidian, ty vole. A jo, dobrý, vyjde. On sám jeden zbyl, OK. Tak ten tam dáme, co neřekne. Zapalovač. What? Proč to nechce zapálit? Jo, on to musí jít ještě o jeden blok širší. No nic, tak jako tady skopnutý rychle. Tak. OK, no, tak to uděláme ještě o blok širší. Na to obsidianu nějak málo. Já mám málo toho obsidianu, mě jebne. Mě přijde nějaký divný tohleto. Dva obsidiany mě chybí, sakra. Možná se bojím, že se teďka portnu domů. Na waypoint. Takže umřu v lávě. Já nevím, jako jestli to jde se takhle. Aha, oni tady žádný waypointy nejsou, OK. Já to nechci jít domů zpátky. Kurňa, kde může být moje základní base? To je nějaký nedrmetr, sakra. Ale tady něco je. Kolikátka to tak může být výška? No nic, 534, 226, no víte co? Dáme to sem, tam neumudeme, snad. 514, 232. To je... minus 514, 2, 3, 2, ještě se ho zkontrolujeme pro jistotu. Třeba se vrátit domů pro dva obsidiány, mě fakt jebne. Jo, dobrý, je to správně. A kolik tam dáme? Minus 514, dáme 90 třeba. A 2, 3, 2, uvidíme. Aha. Ještě, že mám to feather falling. Kde to a to mě tolik nevadí, protože já si udělám jednu věc. Vystavím se nahoru stoupem. Skoro všechny šutry jsme zničili, OK. Jsem rád, že jsem se jich zbavil. Teďka kudy zpátky. Určitě to bude na druhou stranu ještě tady ten portál. Mě bychom zajímalo, co to je za portál. Kam to vede? A nic, musíme někde sehnat dva obsidiány. Nevím tam vůbec kde. A jich tady musel furt utíkat všechno. Asi vím, co to je za cestu, ale tyjo, jestli to je fakt ona, tak to bude docela dálka ještě. Ale tam už možná vidím konec, ne? Doufám. Ne, to je teprve ta zatáčka, sakra. A nechám, proč to na té minimapě není všechno vidět krásně. Jo, teďka kudy ty kráso? Myslím, že tady na schody mám mít. Odsad jsem přišel. A tady nějaká cesta, tady je. Čeká, tady je možná vidět ta cesta. What the fuck, koně? A jo, myslím, že mám i po schodech. Jo, jasně, tamhle, já už nikde jsem. Tady to byla, víte, co to bylo za portál? Tady jsme tam viděli, to byla, to byl portál k Woodland Mansion. Čili to znamená, že tady to je cesta do Nether pevnosti. Jasně, cesta do Nether pevnosti, to je. OK. Takže tady tu se dostaneme k hlavního portálu za nějakých 300 bloků cirka. Tam za chvilku bude vidět. Doufám. Já jsem tam šel na druhou stranu. Tak mě asi jebne. Já už je tam vidět ten základní portál. Výborně. Já myslím, že těch obsidianů mám dosti krásno. Ono jich je možná potřeba 14, ne 12. No ten základní můj kámen úrazu, tak. Výborně. Ne, počkej, kde to jsem? Já jsem šel fakt na druhou stranu.
What? Jsem šel fakt na druhou stranu. Píče, proč to tady nemůže být vidět na tom, na té mapě? No nic, zkusím se portnout někam sem třeba. Kolik to tak může být, já nevím ty vole. Počkej, všechny jsou v jedné úrovni, tady je 55. Když je... Kde to je? Tady. Když tady to vylezá tady ze skály, tak to bude něco kolem 60. Tam se někam portneme. Dáme tam 60. Takže kolik tam je, ty vole, to jsem se nepodíval. Tam to snad najdu, tam by to mělo být takhle doleva. Doufám. Tak, takže 235 a 9. P. 200, to je minus nebo plus, sakra. Já dneska jsem nějaký zmatený. Dneska se nějak nedaří. Kde to bylo, kam jsem se to chtěl tady. Plus. P. Na 235, 60, 9. Dobré, kde jsme? Jo, cesta, výborně. Měl by se mi podle mě tamhle tudy, doufám. Tohle podle mě ta základní cesta, po... jo jasně, já už vím, to si pamatuju. Čili tamhle tím směrem je základní portál, nejsme nás tak daleko. To je ta cesta, po které jsme šli dneska na začátku. To je ta, na který je toho hodně. Jo, tam musíme teďka nějakým způsobem prokopnout. Jo, to je další cesta, aha. Okej, okay, od tady se tam bude dostávat. Jo, a doprava. Tamhle je základní portál, nice. Kámo, takový problémy se vším. A tu, čuju do portálu. Pak udělám krátký střih, já zjistím si toho, kde byl ten portál, protože už to znova nejdu. A tohle fakt nemám čas. Jsem si zvěděl, kde byly souřadnice toho portálu, kde jsme byli a... Tam to zvětšíme. No zvětšíme, kurňa, už taky nevím, co kecám. Tam to prostě zapálíme, budeme to mít. Třeba dva obsidiány. Pro jistotu si vezmu všechno. Zlatý portování přes minimapu. Já se dokážu představit, že bych tady to měl chodit, dokud nepostavím tu cestu. To ty krása, to si nedokážu představit. Tak, výborně. Vrátit sandstone. Tak, čeho já udělám ten střih a zjistím si ty souřadnice. Tak jo, jsem zpátky a tady to video, tady vidím, takže vidím ty souřadnice, kde jsem. Tak, na chvilku. On sám jeden zbyl, OK. Tak, ještě to, že tady mám fakt to video opuštěný, takže to je tp, korona 2, 5, 0, 6. 40 a 2, 8, 2, 1. To bylo věc, proč si schání ty souradnice, že tady nemám zase na papíře. Ach jo. No nic, tak jsme tu. Jestli tam znova nebude fungovat, tak mě asi jebne. Nice. Máme to, či já zavřu to video. Zavřu tu složku s tím. Dobře. Tam. Lidi, máme to. My jsme to dali, já tomu nevěřím. Tohle už mě z míry nevyvede. Kde pak? Už je nějak málo, jsem mám správný souřadnice? Ale já mám správný souřadnice. V podstatě já jsem se akorát vzetku stekl o 10 bloků. Fixku o 5. Jak ty souřadnice mám. OK, takže tady to skopneme. Tady si můžeme pro někdy, na někdy vyskynovat souřadnice. Pochybuji, že jsem někdy budu chtít, no.
Tak, teď je jistota, tam ty souřadnice jsou, tak musím tam obsidian, aspoň se nějaký natěžím. A portál postavíme samozřejmě nahoře, nechci ho takhle v jeskyni. Čili to aspoň kope rychle. Nice, jdem nahoru. Nějaký nejvyšší bod jsme ve 30, z čehož nemám moc radost, ale to je jedno. Hop. Tak, ne. Jdem nahoru. Jdem tak pro informaci. Jo, mega taiga, nice. Čekám si, mě jeblo zjistit, že jsem šel hodinu na jiný místo, než jsem chtěl. Tak mi asi, že nic nevidíte, já jsem se možná mohl jednu torči nechat, ale mě nenapadlo, že se budu ve skyni, pravda, mohlo mi to napadnout, tak už jsem pomalečku na minimapě načítá ten biom. Za chvilku tam jsme nahoře. Tady možná už bude někde výles, ne? Přírodní. Nebo ne? Asi ne, no. Tak to je jedno, tak ho. Však si ho uděláme sami. To už bude venek. Nice. O, oh, světlo. Ráda. Tak jo, jsme tu. Sem zahodíme ten bordel, co jsme kdekoliv sezbírali, tak dobré. Tady jsme od baráku 29 790 bloků. OK. Já tady mám jedno místo, kde bych to chtěl, a to místo je přesně tady. Tady takhle, tady, tak, tady. Čili to znamená jít takhle za jezírka a za lávu. Což znamená jít... Tady je ta řeka, jasně, tak tady tím směrem. Tam postavíme ten portál znova. A zapálíme ho. Snad se nás neposune v tom nedru, nemělo by teoreticky zase tak... Mělo by to být v rámci nějakých přijatelných mezí. Jo, jedno jezírko. Druhý jezírko, tam přede mnou už je ta láva někde, tu poleju, ať to tady nehoří. No, ten strom na těch šutrech. Nice, všechno láva. Kámo, ten strom na těch šutrech? Wow. Koukám, že bude noc. A to mě moc nevadí. Jsme mega taiga, OK. Já bych se chtěl, ta základna bude stát někde tady, takhle tady na tom kopečku. Tady takhle někde, tady. Tady to se třeba skopne a... Ale to... Je záležitost do příštích dílů. Pro dnešek je to všechno. Tak jo, čili asi se dá waypoint. Určitě. Základna v Mega Taize. A krásná bílá barva. OK. Bílá vypadá dobře. Takže jsme tam od domova kolik? 29 800 bloků přesně, OK. Já sám portnu. Tady jsme tu lidi. Můj domov je... Hodně daleko. Tady. Tady je až něco objeveného. Což je někde úplně v prčicích. Džungle. Hrada džungle, kterého máme papouška. Je to možný, co? Že vidíte lidi, jak je to daleko? Hodně daleko to je, co? A kde to zase jsme, ty kráso? Ježiš, co to tu je? Nevím, kde máme domov, ale mi to jedno. Portnem se tam.
teleport. Teda se mi to odlagne samozřejmě. To bylo tipný, 0 FPS a pak tam najednou skočilo zpátky těch klasických 120. Tak. A 120. Asi se ještě někde něco načítá. Co tam tady už toho není málo tady v těch čancích, takže... Tak jo. No, či já si vlezu nahoru. Inventář si uklidím už za kamerou. To už vás s tím obtěžovat nebudu. Tenhle díl už je tak dost dlouhej. Tak jo. Tak to lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam zapomeňte odnotit. Rád si vaše hodnocení přečtu, jako to vypadá, kdyby ta cesta k té přeřadě vedla až k tomu waypointu, ty krása. No a v příštím díle se můžete těšit na to, jak začneme stavět tady základnu Megatize. Další nový projekt, další stavěcí projekt. Já už mám nějaký nápad, jak by to mohlo vypadat, ale prozrazovat to ještě nebudu, nechte se překvapit. Tak ano. Já vám tady děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.